Téměř 30 rodičů a pedagogů zavítali na přednášku věnující se rizikovému chování na internetu a nastavení bezpečnosti pro děti. Zaměříme se i na to, jak eventuálně by děti ty rodiče mohli obcházet, aby viděli, jak postupovat i v tomto případě. Zmíníme fenomén, který u dětí vládne, což je sexting, kybergrooming. Zmíníme nějakým způsobem, se dotkneme i kyberšikany. V podstatě se budeme bavit i o rizicích sociálních sítích a nadužívání nějakých platform u dětí. Projekt e-bezpečí využívali na základní škole Tyršova ve Frenštátě pod Radhoštěm prozatím pouze pro žáky. Vzhledem k aktuálnosti tématu se rozhodli pozvat také rodiče. Protože určitě vědí, že jejich děti tráví na vlastně mobilních zařízeních, počítačích spoustu času, a tak si myslím, že by měli vidět nějaké rizika, nástrahy, které tady v této oblasti na ně číhají, a aby se také dozvěděli, jak jim případně účinně čelit, anebo jakým způsobem je řešit, na koho se v případě pomoci obrátit. V této oblasti je důležité nastavit mezi rodičem a dítětem tu správnou důvěru. Tak jak rodič dbá na to, aby dítě v reálném životě bylo v bezpečí, chodilo na zelenou, tak samozřejmě to bude platit opačně i v tom virtuálním prostředí, tak aby dítě se cítilo bezpečně na internetu a dohlednout třeba na to, s kým a jakým způsobem komunikuje. Kyberprostor a bezpečnost v online prostředí jsou součástí osnov několika předmětů. Další programy připravuje také školní metodička prevence. Sami žáci mají několik možností, jak případné problémy řešit. Když o nějakém problému ví, tak se přijdou obrátit buď do schránky důvěry, anebo píšou potom i zprávy, anebo osobně přijdou za pedagogy, kterému věří. V případě zájmu ze strany rodičů chce škola s podobnými akcemi dále pokračovat.